Hola, rošťáci. Čekám na instituci. Umřel mi rádce, bomba. Taky se snažím... třeba. Taky se snažím tady vyřešit transport kulturně neakceptovatelných mužů a žen někam jinam. Tady už to máme hotové. A přemýšlel, že jednak tuhle kampaň dost pravděpodobně ukončíme ve chvíli, kdy Osmany zničím. Neboť samozřejmě by bylo zajímavé pokračovat dál, ale to můžu konec konců i v základním... Mimochodem, proč chodíte přes mě? To můžu i v základním EU4, kde je na to konec konců i mod. Koukám, že já bych mohl opět vyhlásit válku Osmanovi, což teda jsem neplánoval. Původně jsem plánoval, že vlítnu tady na tyhle kluky, abych mohl rozšířit Kurdistán. Ale řekni mi, Osman má necelých 30 tisíc. Já mám 48 tisíc force limit. Teda 48 force limit. 23, jo. To je 21. Takže dost pravděpodobně uděláme to, že vlítneme na ně. Rozšířit bodyguardy, jo. No, získám tím stabilitu. Takže já bych se vůbec... Ambasádu už jsem tady postavil. Je. Jo, myslím si, že spíš bych měl asi šetřit ty prachy na instituci, protože už ji za chvilku dostanu. A to konkrétně, fuj, 20%. Už to tam máme. Tady, a už se to šíří pomaličku. Tady se to na západě taky šíří, takže si myslím, že by to mohlo být v pohodě. Kolonialismus, za chvilku... Ježišmarja, to je 14 roků, oh lala. Toto mě furt vytáčí, že to nejde. Ale tak co se dá dělat? Abych mohl. Lodičky jsem upgradenul. Já už můžu. Tak postavíme dvě těžké lodě. Tak, a teď mi jenom řekni, jak je na tom Turek. No, Turek má furt stejný počet mužů. Já samozřejmě, jak na svině, teď už nemám. Jak si force, tady možnost někde to mít. Tohle je jeho hlavní město, takže já si myslím, že když udělám toto, tak chybu neudělám. Tunis by do toho šel, ale já do toho půjdu sám. Uvidíte, jak za chvilku pln strachu a zděšení někoho zavolám na pomoc. Tady je devítková pevnost. To jsem teda poprvé řešil, když jsem načítal tu hru, tak jsem fakt nečekal, že hned na to takhle vletím. Tady je. Ale ono se není moc čemu dívat. Já jsem chtěl popravečnou Kurdistán rozšiřovat, no ale vidím, že samotná hra řekla fajre ne. Co teďka je velká nevýhoda, že Mameluk zabral většinu z území, ale já budu mít hlavní město jeho. Ani nevím, o co v té válce jde. Tady o toto, jo. Mohl bych to tam i zabrat. Výborně, máme jeho hlavní město. Doufám, že tam dojdem dřív. Super. Na tohle se asi chvilku vybodnu. A pro jistotu půjdu hlídat. Zapomněli jsme ikonu. A nebo teda respektive jako... Vypršela její platnost. Radši ten unrest v tuto chvíli.
by to vzal, no tak to se ani nedivím. To asi nestihnu, ale to nevadí. Minus jedna to mě trochu vadí, o můj bože, mi prohrajem. Ne, dobrý. Ale teda, normálně s ulomeným velkým zubem. To rád vidím. No, škoda, že má šestku teda. Stack wipe! A to takže tohle všechno už je jenom jenom Tunisana. Tak teď už jenom asi spočkat snad jenom na to, až on... Je tady někde nějaký... Ani ne, člověče. Jenom počkat na to, až uzavře mír s tím. S mamelukem a zabrat mu to celý. Hele, rebelové. Rumští separatisté. Ty můžeš jít ještě sem. Teoreticky ty separatisty můžu sejmout. Teda já jsem nečekal, když řeknu, že jako sejmu Turka, no Osmana a ono to skončí tahle kampaň, že jako se... že to v podstatě budu rovnou jako... Během jedné epizody, no respektive co je během jedné epizody? Během pěti vteřin realizovat, jako to mě překvapilo. Jo, ale tohle zabírej, kámo. Vy nejste šťastní, jo. Tak dostal jsi těžký ignor, chlapče. Jen to pěkně zaberte, mě to vyhovuje. Jenom nechoďte zpátky, prosím. To by mi nevyhovovalo. Musíte jít tam, kde je to... Tam, kde je to žluté. Jo, oni mají ještě tady armádu. Tohle mi nevyhovuje. Představení komedie The Art. Není to brzo? No, 15.38. Samozřejmě. Tak ten to tam jde zabrat, to jsem rád, to rád vidím. Jasně, to je ten blbej kipr furt. Už já ustoupím. A budu v podstatě fakt jenom A? Dobře. Snadu na všechny místa. Cože, s výjimkou Kypru, no ale volby. 5, 4, 6 se mi teďka, víš, mně se já vím, že 35, ale mně se líbí 6, 5, 6. Mně to přijde sympatické. A od tam se chuligán jen tak nedostane. Já bych s dovolením počkal na tu... Na tu instituci. Institution embracement cost levnější, to zní dobře. A nebo unrest, minus jedna a budu mít parlament. Ne, ta levnější instituce, nebo její, jakoby, realizace, nebo prostě ta cena, kterou za to zaplatím, mi přijde sympatická. Hele, Tunis. Ne, to nemůžu. Už. Takhle.
Tak, výborně. Ty běž tam, ať to zabereš. Ty běž tam. Vyřešíme ty rebelie, které se nám tak nějak jako zvětšují tady. Turku nic moc teda. Debaty, jo. Merkantalism for the win. To je 300 diplobodů. To beru. Hele, Tunisane. Není to tvoje válka. Shit. Uf. Stihli jsme to. Ale myslím si, že jakmile sejmu tu tuniskou armádu, tak by to mohlo být v hodě. Kam vy jste zmizeli? Umřel Juraj... Juraj první! Ale nie. Já jsem trochu doufal, že dostanu stabilitu 3 teda. Ale tak ne, no. Koalice. Ale prosím tě. Je nezastavitelný, no tak si píří, je to náš prezident. Co kdyby se takhle viděli Zemana? V čele armády. Tak já přece nepůjdu za tím Turkem. Jo, ale koukám, že kudy... Ah, výborně. Kurdistán už tam šel. Jo, to je řeka, já si myslím, že to jsou dvě provincie. Tohle by mi vyhovovalo. Přece se tam nepůjdu vylodit. Mně se nechce. Už to skoro máme, výborně. Ne. Jo, ti dostali na říď. On je snad chce donutit, abych se tam vylodil. Ale zase bych si mohl založit Tripoli. A ne, počkej, svatý Jan tady má nárok. Ukaž. Tady máš na pár těch provincií nárok, jo. Zajímavá nabídka. To se mi líbí. Takže to asi provedu. Takže se tu vylodíme. Co myslím, že Osman jako... Možná něco by mohl vymyslet v, na Krétě, teda na Krétě, na Kypru, ale já se ho neleknu. Co tady vylodím? Tralala, můžu embracenout. Ho, 15 000, teda 1598. Bumbác. Jemen. Už je nepovažuje za rivala, to je zajímavé. Tady jsou jenom obchodní lodě a transporty, to by mohlo být v pohodě. Tak a které, že jsou to provincie? Jen tak, protože můžu prostě. Jo, zrovna na ní stojím, výborně. A tady tahle je druhá. No, to s tím jsem tak nějak počítal.
Já plánuju ho naprosto znemožnit, toho Osmana, aby se úplně rozpadl. Lol. Tak a zároveň s tím bych si mohl udělat vazala Tripoli. Zase chce se mi, ale... No to jsem hodně pozadu, takže... Dokonce minus 50, Ježíši Kriste, tak to musím čekat na tech. To jako musím chtě nechtě čekat na tech. Ježíši Kriste, já jsem pozadu. Fuj. Tady taky pevnost? Tady taky? Žmravy, tady máte ještě takový ty základní pevnosti, takový ty místní obranu, jo. Jste trapní. Asi mi nějaké území tady by ohrožovalo Mameluka z druhé strany, ale blbě by se to řešilo. Už, když už mě otravovalo řešit tady tohle neustále přeplavování nebo jako transport jednotek, tak si můžu představit, že tohle by mě vytáčelo ještě víc. A taky mě napadá, že bych si mohl možná ty armády už rozdělit. Cottage Industry. Budeme to pchanit. Však neboj, Turku, brzo bude mír. Jo, rebelie. Ale jo, to jsou separatisti, tak to nic. Release Nation. Kam je to... Proč mě Tripoli posunulo sem, nechápu. Ale dobře. To taky ne, spíš Return Core. Jo, oni to asi nemají, že? Tohle bys vzal. Dobře, a co kdybych si... Já si ty provincie schválně vezmu a normálně je dám tomu tomu řádu. Jen prostě tak, ať je... Jen tak, prostě ať je sranda. Protože můžu. Ježiš, já jsem pozadu. Fuj, tajbl. A když si uvědomím, že za 8 let budu znova pozadu, tak mě to děsí. Co chceš? Moldavsko neotravuje. Tady je pevnost. Takže já bych si vzal s dovolením. Jo. Toto? Toto? Prosím. Ty se chceš zepřít? Tak jako další 3 star diplo budu, proč ne, že? No já myslím, že už... Ještě furt ne, jo. Jdem na levní město. Dobře. Jo, tady je ta tuniská armáda. Já vím, tohle mě... Tak to Call for Peace je taky blbý. Oh shit. Přijdu stabilitu. Tak, zabral jsem mu hlavní město, já myslím, že už bude povol... Cože? Tak jenom toto? Zase bych to nepřehnal. Dobře, tak víš co, vezmu si... Toto. Reparace. Protože můžu. Tripoli ne, jo. Dobře, a bez reparací? Bez reparací bys to vzal. Tak jenom protože prostě můžu.
Tohle je mi úplně jedno. Protože já to hned se toho zbavím. A co se týká tady toho šmejda. Tak víc nemůžu. Koalice mě netrápí. Mohl bych si vzít nějaký prachy. Tralala. Tak a řáde. Cell province. Ne, no tak za tu cenu samozřejmě. Tyjo, ty bys mě to prodal za 985 dukátů, no beru. No, to mi klesla ta stabilita konečně. Attila Conquered, Jenom prostě, abych vytvořil tady trošku takový bugr. Fuck off, mameluci. Můžu to kornout, tak proč ne? Tohle asi nebude nic moc, co? Já to chápu. A mě tady jsou lidi hamit. Docela vyčouzení. Všimněte si, jak já takticky neustále ignoruju to hlavní město. Takže že by cílem bylo Glory of Byzantium. Lol, tak to bylo rychlý. To by mohlo být. No nicméně, a Hamid. Kultura, deport. A Karadenis. So different area, Karadenis. Karadenis, kde pak tě máme? Tady to není, jo. Dík. No. Možná teďka to tam bude teprve. To nezjistíme. Tak ne. Jo, tady jsou ti rebelové. Takže tady to vyhodíme. Volby, no tak tentokrát už si ho asi nechat úplně nebylo by dobré. Takže dáme tady tohohle kluka. A on dostal zrovna ten bonusový sem. Tak, to je masakr. Takže s tebe rovnou uděláme 6-3-4-2. Mlask. Já vím, ty rebele bych měl asi zabít, že? Uznávám. Vestfalský mír, no. Jak dlouho vám zase bude trvat? Jo, jsme zničili tam. Tohle je velké a děsivé, ale uprostřed toho všeho je Berry. Dokonce Švédsko. Tohle je zajímavý.
takový jakože galíček. Bzup. Krim se teda hodně rozrostl. Zaře glory to Byzantium. Ještě deportace tady. Ono je dobrý, že jakmile ty lidi deportujete, tak on i ten, to náboženství se změní. To je předpokládám Devastation asi, že? Který roste daleko rychlejc než v případě základní hry. Tohle se možná nedočkáme už, jako do konce kampaně. No a půjdeme vyřešit nároky mého Kurdistánu. No dívej se na to, jak to krásně si rozšířil ten nárok. Mwah. Bych teoreticky mohl i víc, jako víc skillu u těch rádců brát, že? Já vím, no. To co? Už mě to nebaví. To furt táhat sebou. Mám o 10 navíc, takže... Tak. Peněz mám víc než dost. To někde tady je to všechno suprový. Tady samozřejmě, jak jsem to zabral, tak jsou trochu víc naštvaní. Tady koukám, že v Osmanské říši sedí. No, ono to ani není říše. Achéa se miluje v tuto chvíli. Není to tak dávno, co mě nenáviděli na život a na smrt. Jo, jsem se mohl povedat. Je to furt na 100% a furt oni nic nedělají. Jo. Nechápu. Vydělávám víc než dost. Tak proč ne? Jako fakt. Sangre si ze mě udělala rivala. Tolerance heretiků, tak já myslím, že já jsem v pohodě úplně. Takže tohle ani nějak nepotřebuju. No a teďka mi řekni čokoláda, jo. Neboli čokobanis. Banic. Máš spoustu spojenců. To se mi nelíbí. 28. 28. Jo, já jsem 32. Skoro 33, aha. Tohle co vysvětluje. Nějaký vojenský bych zase asi mohl vzít, že? Asi standing army? To mi to moc nezbylo. Dokonce i tam má rebeli, no ty se s tím teda moc nemažeš. Tak dáme si dalšího mon generála. 333, no tak ty seš teda kreativní. No a vyhlásíme válku. Spíš tady tak, jako já vím, vy jste na mě, vy dva jste na mě naštvaní, ale to se nedá nic dělat, protože já s váma nehodlám diskutovat. A půjdeme rozšířit Kurdistán. Až tam teda doplazí se. Pane prezidente, Bulhaři něco... Bulhaři si dělají nároky, ale...
To si myslím, že by nemusel být zase takový problém. Ani jsem neměl, ty si uvědomuji, Spy Network, jak jsem se pížlal s tím Turkem. Však neboj, za chvilku ti zase vyhlásím válku. Máš tady někde nějaký dobrý? Ani ne, člověče. Takže půjdeme na Mosul. Takže s kým, že to dává... Jo. To bych se i vyznal. Dieta nám skončila? Ucho, můžu korovat něco dalšího? Nemůžu. Ale Buck ještě furt neopravil paradox. Si říkám, že ten Siege 3 je docela dobrý u tady tohohle generála na severu. Bych z toho mohl něco vytřískat i pro sebe, si říkám. Mosul je náš. Já si myslím, že on si to zabere sám, takže v pohodě. Kam jdeš? Seš mrtvej náměstku. Zaber to. Lol. Počkej, takže ty mi chceš říct, že ten řád svatého Jana prohrál proti Tripoli, které získalo tuhle provincii, a řád svatého Jana donutilo vrátit Rodos mně. Existuje ten řád teda tím pádem? Jo. A kde? Jo, na Maltě. Aha. Jo, ono to, já jsem to měl takhle posunit, já jsem se vylekl, že mi to zmizelo. Tak to rovnou půjdem. Chceš bitvu? No málem mě porazili, ale. Uznávám. Tohle zničíme a zaberu si to pro sebe. Minus 50, viděli jste někdy minus 50%? Já totiž ani moc ne. Ale prosím tě. Já nemůžu. Ale jo, proč ne? Tady nás málo. Jo, to je 18 kvap. Wow. V Lucembursku se dějí potíže, no to já se ani nedivím, protože tyjo, jestli oni mají vlastně jsou jenom v u nás, že? Tady uděláme toto, je to rychlejší. Tady já ustoupím, abych se doplnil. Revoluční válka, no to je zajímavé, my jsme už porazili, tak to je hodně rychlý. S tím taky válčíme. Ne. Ještě jeden tík a myslím si, že můžeme jít na to.
Umat? Oni tady mají všude taky tu lokální obranu. Ne. Tady musím stát celý, bohužel. Tohle je velice zajímavý, co tady pozoruju. Toto mě, se přiznám, ale docela jako vyděsilo. Jste přátelští, no tak ještě aby ne, teď. Tyjo, teď jsem vás vytvořil v podstatě. Já nevím, tady co se týká vás, tak jako... Chtěl bych já po vás něco. Si ani ne, že? Po vás já nic nechci. Po vás jenom chci, abyste vypadli z té války. Teoreticky, když mi dáte nějaký prachy, tak chybu neuděláte. Teď nemám čas. To by je mohlo vyhnat. Nice. Třeba? Těch 56 dukátů, no dobře, jo. Nazdar. Ale tady zrovna byla nějaká armáda jejich. Tyhle dvě provincie si vezmu já. Protože předpokládám, že... No ano, to je přesně do mého pole. Tady prohráli v Mozulu, takže tam rovnou jdu. Moje ztráty, co se týká, no, 40 tisíc, to je taková typická Jiřina. jo, klidně. Už jste někdy viděli, kam, no tak v mém případě prakticky neustále, ale kampaň v níž si prostě řeknete o 40 tisíc ztracených mužů jen tak, protože umřeli hlady na attrition, no bože, no. Volby, teďka sorry. Šup. Už to zaberte. O, separatisti, ježišmarja Turku, to si to neumíš vyřešit? To je ale pevnost jak prase mezi náma. S kým to válčím dál? Ještě spoustou lidí. Tak, výborně. Si myslím, že tohle kluk vezme. Ani se nedivím. Tralala. Mosul máme. A oni tam mají i Bagdad, ne, Bagdad nemají. Tak ještě tady to, jo, ještě toto. Jako fakt. No, ty mě ani v klidu nenecháš tady válčit. Či tady budu mít. To tam dojde dřív. Vlastně to je jedno. Jo, tam jsou hory, no tak tam nejdu. Kam jdeš? Sem. Au. Au. Já vím, je to v horách, au. Výborně. To jsi ty?
To byl prostě výžeň. Co tam hory aspoň měli, mohli by být. Jo, tohle bude masakr pro ně. Ani zase tak ne. Byl to jenom trojková pevnost. Psa. Tady nestalo za řeč. Ruku, mohl bys si prosím tě řešit svoje rebelie? Ho. Tak co, 60 tisíc už? 52 jenom. Jo, tohle jsem vyřešil. Reparace. Vazal, jo. Jsi pro mě atraktivním vazalem? Asi ani ne, co? A nehledě na to, že tady bude mít Kurdistán tuhle provinci. Jo, já ji vlastně můžu dát Kurdistánu? Že jako bychom to vzali ťuk, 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 ťuk. Tohle všechno Kurdistánu, jo. To není špatný. Tohle je u Mameluků. Ještě bychom mohli dát něco Kurdistánu tady nahoře. Třeba toto. Takže teoreticky... Tak ještě zabereme Samaru. Teď to má Kurdistán. A vlastně když já zaberu ještě... A ještě počkáme tady na Tabriz, tak by to mohlo být v pohodě. Tady mezi tím půjdeme vyřešit ty rebely. Oh můj bože. Tak. No a protože jsem v dobré náladě, tak si vezmu něco tady z toho já asi. Takže toto vezmem. Tohle už je moc daleko, takže uděláme toto, dáme Kurdistánu. Tradada. A já si vezmu toto. To už ne, jo, to už je moc. Ale tohle bych si vzít mohl. Lidé asi tady nebudou úplně nadšení, to celkem i chápu. Takže ve Širvanu rovnou změníme, začneme měnit kulturu. Je to doufám úplně dole. Super. Kultura deportace. A tohle je Arménie. To znamená... Arménie. Kultura deportace. Vědecká revoluce. Jo. Spawnula se i u mě, nebo mám se smůlu? Mám univerzitu. A já jsem postavil někde univerzitu, ne? Nebo ne? Co si vzpomnou, kde? Palác? Zjistí, kde je univerzita nejprve. Ho. Tady je. To je až na levelu 39, no tak jako to nemám. Dobře, a kde se spawnulo tento instituční v Sieně? Ale ti chuligáni tady v Bulharsku to mají taky. Takže ty tu stojíš dobře.
Arménie je toto celý, jo. Doufám, že Kurdistán je země nadšen. Jdeš tam, nechápu. Až být tam. Ale ona tam zrovna teďka proběhla revolta, tak dobrý. Najmem je. To jsou nízká čísla, toto je hezčí. Můžu něco kornout? Ani ne. Ty tady můžeš drillovat. Ježiš, mě tady zůstala armáda. Deportace hotové. Sorry, Trabize. No skončil nám trus s Turkem. Oh yeah. On je rozezlen. Ježiš, no tak to mě šíleně mrzí, ale... Víš jak, no to mě hrozně trhá žílu. To je hodně vysoký. Ale je to tady v tomhle prostoru, což celkem chápu aj. Nejsem si jistý, že by to viděli Turci rádi, tady tenhle Kurdistán. Ale co se dá dělat, no? No a já si myslím, že teďka jsem se trošku vydrbal s tím, že nemám tohle čas, protože pak bych mohl získat, mohl bych pokračovat v misi, že? Potřebuji toto a tady tyhle tři provincie. Takže to je asi část, kterou se teďka budu zabývat. Minus 7%, takže počkáme na miltech. Nezvýšil se mi... Na 70 dokonce, oh. Tak to je, tam bylo 10, tak... To jsem přejenal už. Hledám jednoho... Kde jsou ty děla? Tady tyhle zrušíme. No, když si vezmete, jak jsem na začátku byl totálně v čoudu, tak teď už je to s prstem v nose, co? Teďka půjdu tady po těchhle čtyřech provinciích. Protože teďka půjdu zase do Turka. No a co ještě přidává tu vědeckou revoluci? Musí mít količ, jo. Količ asi nemám. Takže... Ech. O. Tohle ještě dáme. O, Spanish Square. Volby.
No tak ty nejsi Theodorusi úplně tak dobrý generál. Tak, předpokládám, že toto bylo tu. A uděláme invazi osmanského sultanátu. Tři, takže tady mám tohohle kluka navíc. Že já bych se měl dostat aspoň na renesanci. To je hrozný ten supply limit, čoče, jak to nejde zvedat, tak to je prostě utrpení. Ale hlavně teda pro moje jednotky, no. Protože jak jste viděli sami, Turci chtějí více autonomie, jo. Ne. Tady oblehneme hlavní město rovnou, když už v tom budu. Tam asi dost pravděpodobně budou nějak... Gazimuk vyhlásil. Stabilitu beru. A rovnou díky tomu bonusu jsem získal i levnější tech. A bum ta data bum. Tak, už jsem to postavil třeba tady. Jo, ještě se to staví. Tady bude asi dost pravděpodobně nějaká revolta. Mohl bych tomu pomoct aspoň takhle. Jo, tady se sakra nezměnila, ale ta kultura. No bože, no. Ten má furt... To mě netrápí. Já ani jsem se nedíval, kolik... Moc ne. Nepotřebuju. Tady seš. No, zase. Už jenom dalších pár desítek let a možná já se dočkám toho, že normálně budu na nějakém přijatelném techu. Ale prosím tě. Protože můžu. Ale moje obchodní lodě přepadly dvě transportní. Škoda, že je zrovna teďka předělávám. Stack wipe? No. Mu se nedá říct, jestli úplně stack wipe. Lokni se. Šup. Oh no. Jak mohli normálně tři transportní lodě porazit 10 obchodních a potopit jich 5? Si děláš kozy. Jak to funguje, ty vole? Jseš mrtvej náměstku. Dívejte se, normálně i ten Kurdistán už si chce udělat normálně trhací kalendář z toho Osmana.
Ale docela mě štvou ty obchodní lodě teda, že jako dostají takovýhle nátřes. Od 3 transportů to nedává ty vogo smysl. Hele, jde mi o tohle. A teoreticky, když si toho vezmu víc, tak asi chybu neudělám. Co je toto jako? Tak. Jo, už jsem to tady postavil. Takže to dostávám. Výborně, dostávám to na několika místech. Vědeckou revoluci, takhle to asi vidět líp. No úplně krásně. To teda není moje, ale... tady takhle hezky. Možná bych to mohl postavit, já nemám na to prachy teď. Ale mohl bych je postavit i někde dál. Ať tam zbytečně neumíráme. No, mám 11 600 mrtvých, no. Ach, už trochu víc. Co je toto, prosím tě? To jsme dělali na začátku hry, ale ne teď. Já myslím, že když vlítnu na Tunis. Scheiße. Víš co, tak já tam jdu vyřešit tu deportaci. Kurdistáne, ty se proti mě paktuješ? Ty jsi čuroň. To by mohlo stačit, ne? Nemá na tohle nárok? Nemá. Ale to bych si mohl vzít. Ještě toto. To by mohlo být za chvilku vyřešený. Já tady poměrně nekompromisně přes ty hory chodím, jak kdyby se nechumelilo. Ale tak to je asi normální u mě. Je pravda, že jakmile... Tohle je zajímavá válka. Taková jakože... proč? Ještě Rakušáci chtějí dobít tu zemi, no. Proto. Ale abych to dopověděl, tak vždycky, když já... Už se nemusím moc snažit, tak jako začnu dělat takovýhle věci. Jakože třeba, hele, 15 000 úplně zbytečně mrtvých. Ani jsem se nepodíval, jestli náhodou třeba tu inflaci mám. Ty vole, další rebelie. Už skoro by to ale vzal. Jo, tady taky. Vyřešíme tady tyhle. Osmana se nebojím. Tisícovka rebelů, jo. Jako fakt. Toto jsem chtěl. Ještě furt EE. Ale teď jsem Tunisanovi něco stack wipenul, takže... Jo, oni totiž obchodují dál, když by neměli zase, no. Ach jo. Proč? Toto doprčis je celou dobu zaškrtlý, proč najednou zase to nedělá to, co má? Fňuk. Nevzal bys to už, ať to máme z krku.
Já vím, hele, mise splněna. Eliminate pretenders, jo, co to znamená? Že jsem dodělal centrální Anatolii, všechny provincie v Trebizon, jo, jasně. Že jsem dobil tady toto, kteří se jakoby vydávali za Byzance. Švác? A teď už jenom zbytek Anatolie. Včetně teda části už máme luku. Rakušáku a musím? Víš, já tady mám teďka takovou svoji zábavu. Když to dáš sám, no dobře, jo. Se na to podívej, když jsi naprosto bez problému to dáváš. Děláš pupínky zbytečně, proč jsou sakra jo, to je Savojsko. Tak to potom jo, ale kde se berou ti Švýcaři? Jo, oni mají jenom Bern a... Ne. Kde jsou teda Švýcaři? Jo, tady. Tady tahle hora je švýcarská, vidíte tu vlaječku. Ty obchodní lodě měla naštvaly teda. Se laskavě... Nepomně to jo. Statečný to generál. Tady asi všude je zase turecká táže. Takže hurugu zurugu. Tady tady není. Hudu tady. Jo, my už je deportujeme. Aha. Ten případ je dobrá. Ale je to dobře viditelné. Hamit. Tam to asi už taky mám, že? Protože nějakou provincii vedle jsem měl. Tady to není pro jistotu. Ale v Karamanu. V okamžiku, když Kurdistán se vypravil do toho Rakouska, tak mu přeju hodně štěstí. Karaman to pro jistotu není. A důl. Takže tady je to vyřešeno. Tady je to vyřešeno. Já to jsou tři provincie. Kde je to špatně? Jo, to ať se na sebe klidně zautočí, to je mi jedno. Tady jsou taky tři provincie. Že to bude řešit tahle armáda.
Nádherné. Všechno krásně vyřešené. No, není to úžasné. No, ta Achea mě trochu zavazí tam. Jo, gratuluju. To se vymlaďte mezi sebou. Proč tady má sakra Kurdistán separatisty? No. Jak tomu přijde? Vypadáme teďka blbě. Třetím světem. 42%, to roste poměrně slušně. Takže já myslím, že nebude žádný problémík. No, oh yeah.